Ahoj, jak se jmenuješ? Hele, smrt. A co ty tady děláš? Já tady každýho hlídám. A jak to jde? No zabať vám, nikdo tady neumře. Jenom jsme se sešli v hospodě a řekli jsme si, že si uděláme festák svůj a že si sem pozveme kapely, který posloucháme a prostě se tady vyřádíme pořádně, no. Největší výzva byla asi udělat dvě pódia, protože určitě to nedělá úplně každej. Vždycky je většinou běží jedno, kdo tady na Sadský, takovýhle, nechci říkat vesnici, ale určitě nejsme žádná velká velmoc tady, takže jsme si vytali sauty. Ze všech kapel, co tu hráli, na kterou jste nejvíc pyšný? Já myslím, že teď na Propane tady ještě nehrál, protože vzhledem k událostem, tady se stali Garymu, tak to je opravdu pro nás asi, si myslím, teď to top, tak uvidíme zítra. Já jsem asi úplně nejvíc pyšnej na to, když tady byly Destruction, teda, protože ty jsem nikdy nečekal, že by tady takováhle kapela někdy hrála prostě. No, zatím pro mě jako zatím nejvíc. Největší novinkou je festivalová doprava minibusy, který tady permanentně kolují po kraji, sváží hosty. Co se týče produkce, zvětšili jsme stage, zvětšili jsme celý areál festivalu, máme tady doprovodný program, Metal Mike, tuningový auta, který se tady předvádí se svojí aparaturou, show pro lidi, maskota, který tady štráduje po stage, baví lidi, takže se snažíme opravdu vymyslet show, aby se každý bavil. Kapela snu, kterou byste sem chtěli dostat? No, Rammstein. Za mě asi... Telegraf. Tak samozřejmě Metallica. Tady musí být. Bude. Pro nás je to taková srdcová záležitost, protože Rokosacká vlastně od prvního ročníku, pokud jsme, tady, a prostě máme s klukama se známe, s pořadatelema, se Zdeňkem, s Mirkem a je to fakt prostě srdcovka, takže není co řešit, prostě když kluci nás tady chtějí, zaplať pámu za to, tak prostě rádi přijedeme kdykoliv. My jsme rádi, že nás na takovýhle festival zvou, protože samozřejmě spousta lidí ten hudební žánr, který je nazývaný hardcore, nezná. Znají přímo jenom jakoby metal a my strašně rádi jakoby na sebe navalujeme nový prostě fanoušky. Spoustě lidem třeba jakoby otevřem obzor prostě tady do toho jakoby tady do toho žánru, takže jsme rádi, že nás na takovýhle festival zvou, protože můžeme oslovit nový prostě fanoušky. Kdekoliv, kde nás všichni pozvou, jednak zdravím vás, ahoj. Limetal hraje všude, kde nás pozvou. Sadské jsme byli, v podstatě jsme tady nikdy nebyli. Takže se těšíme na jakýkoliv kontakt s lidma. Prostě bude to tady určitě super. Slyšíte to, že už tam jsou lidi, jo? Dávejte pozor. Hej, pojď mezi nás, tady, jestli jsi tady, pojď zaspívat! Rock and roll! Určitě budeme hrát věci, které jsou ze staré doby, kdy jsme ještě ta parta byla Citron, a teď v podstatě budeme hrát i polovinu z repertoáru z nové desky, která se prostě jmenuje jenom Limetal. A ještě jsme udělali desku, která se jmenuje Pravdu ukáže čas, a tam budeme hrát něco z toho taky, takže škoda, že to není. Máte novou tu desku, ten Limetal teďka venku, jak se jí daří, jak se prodává? Myslím, že výborně, jo, ve stáncích, kde máme prostě jakousi odezvu, prodává se dobře, samozřejmě, že hrajeme zatím jenom málo, ale těšíme se na příští rok, bude toho více, prostě, ale důležité, že se to lidem líbí na koncertě, to je pro nás důležité. Yes.
chystáte nějaký nový materiál? Nový materiál ještě je, v podstatě nějaký materiál ještě zbyl z minulé desky, ale máme každý nějaké možnosti a těšíme se, jestli bude chuť, dobrá nálada, jdeme na to. Takže absolutní novinka, kterou vůbec nikdo z vás nezná. Come on! Růd po druhý už v Sadský. Co vás přimělo se vrátit? Nás nepřimělo nic se vrátit, my jsme museli pozvání. My přijmeme jakékoliv pozvání za solidních podmínek, ano. My nejsme žádné hvězdy, ani si na ně nehrajeme, to každý ví. A jestliže je pohodová diskuze a debata a dohoda s pořadatelem, všechno jak je. A jak jsem říkal už, pořadatel tady hlavní, Mevence Ausa, je tatínkem Zbyňka Ausy, který hraje se mnou v kapele Big Boss Band, jo? Proč ne? Příští rok tady budu hrát s Big Boss Bandem. Veselo bude zase opět. Ale tento festival já mám velice rád, jo. Zmíním trošičku, že mě Krapánek štve ten hrací time, ano. Ale asi k tomu mají důvod, no. Ale jinak tenhle festival mám velice rád, ano, a líbí se mě tady. My na festivaly, který se nám nelíbí, nejezdíme. Klidně odmítneme, nám je to úplně jedno. Kolikátý už vlastně jste s Roxorem na Roku Vsacká? No já myslím, že jsme zatím byli na každém ročníku. Je pro vás ten festival něčím významnej? No tak samozřejmě tím, že jsme tady, že jsme domácí a že nám lidi přejou a fandějí a zatím se to vždycky podařilo. Chystáte na vystoupení něco speciálního? No myslím, že standardní jako vždycky, no. Pes nemůže, takže smrtka bude. Čertice bude. Čertici si necháváme na jindy, ono dneska nemá čas, pekle ji nepustili. Thank you.
tady moc rádi. My teda hrajeme rádi všude, ale tady hrajeme moc rádi hlavně, že to je kousek od Prahy. Připravili jsme si spoustu poctivý muziky, já myslím, že kdo nás zná, tak ví, o čem mluvím. Samozřejmě hrajeme za bílýho dne, protože ještě večer máme jedno hraní, takže plameny, ledky budou takový trošku míň vidět, ale i ty samozřejmě, na ty dojde taky. Skončí léto, skončí festivalování, tak pojedeme s komunálem podzim a na jaře chystáme velikánský tour k 15. narozeninám, který vlastně vyvrcholí 23. v Praze v Malý sportovní hale. Pro vás za těch 15 let nejvíc změnilo od té doby, co jste začínali? Hele, změnilo se toho strašně moc, samozřejmě, když se koukneš to, co stojí za náma, je toho víc, pochopitelně máme svoje letky, máme poměrně dost zaměstnanců, pódiových techniků a tak dále, ale celkově se toho samozřejmě změnilo dost, ale to, co se určitě nezměnilo, že to pořád děláme rádi, je to nejlepší práce na světě. About your injury in July, how do you feel now? I'm on the way back, you know. I'm not 100%, but I'm getting there, you know. I mean, each day is a little bit better than the last, and I'm just trying to get through the tour. I have 6 fractures in my face, so it can be hard, you know, sometimes, but you know, we're here to play these shows, and I have some time to recover more after this tour, so I'm doing okay. It's not the first time you play in Czech Republic this year or this tour. Now, how do you feel about this country? Well, we love Czech Republic. The people are always very supportive. The culture is great. We've been coming here since 1994. So it's a bit of a home away from home, as you can say. The last original member of the band. How hard it is to find a new members of the lineup? In the old days, it was more difficult because we didn't have a big pool of people to choose from. But when you tour with so many bands over the years, when you need somebody, you tend to call people that you know. And it gets a little bit easier, you know, as the band gets older. And for the fucking go! Okay, what can the fans expect from today's show? Oh, they're gonna expect the fucking killer show, man. That's what we're here to do, so it's gonna be fucking powerful as hell. Thank you so much. Thank you, man. Appreciate it. Thanks a lot.